Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych komentoval aktuální vývoj událostí dnešního dne. Nejprve mi dovolte, abych se ještě vrátil k jednání dnešního poslaneckého klubu České strany sociálně demokratické. Na dnešním jednání poslaneckého klubu došlo na základě tedy dohody z počátku volebního období k volbě nového vedení poslaneckého klubu ČSSD. My jsme se po ustavení našeho poslaneckého klubu na začátku tohoto funkčního období dohodli na tom, že neprodleně po ukončení ustavující schůze poslanecké sněmovny proběhne také řádná tajná volba vedení poslaneckého klubu. Dnes tato řádná tajná volba proběhla. Já bych vás rád informoval o tom, že jsem byl zvolen do funkce předsedy poslaneckého klubu a dále v tajné volbě zvolil poslanecký klub následující místopředsedy, kolegy Zapletala, Tejce, Hamáčka, Smíkala, Krákoru a Klučku. To jsou tedy noví místopředsedové nebo staronoví místopředsedové našeho poslaneckého klubu.